Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Kapitola Objemy a povrchy, příklad číslo 20. Půdorysem výklenku románského kostela je půlkruh s průměrem 6 metrů. Výklenek je překlenut klenbou, která je čtvrtinou kulové plochy. Výška obvodových zdí je 7,58 metrů. Za A. Jak velký je obestavěný prostor výklenku? Za B. Jak velký je obsah stěn a klenby? Výklenek je tvořen obvodovou zdí ve tvaru půlkruhu u průměru 6 metrů. Označíme si v zadání. A tato obvodová zeď má výšku 7,58 metrů. Nad výklenkem je klenba ve tvaru čtvrtiny kulové plochy. A máme vypočítat obestavěný prostor, tedy objem, a máme vypočítat obsah stěn a klenby, tedy povrch. K výpočtu použijeme známé vzorce, využijeme vzorec pro objem koule V se rovná 4 třetiny πr na třetí a vzorec pro objem válce V se rovná πr na druhou krát výška a dále vzorce pro povrch, takže povrch koule S se rovná 4 πr na druhou a vzorec pro povrch válce S se rovná 2 πr krát výška. Důležité údaje máme uvedeny zde v rámečku a je to průměr výklenku 6 metrů. Odtud můžeme vypočítat poloměr výklenku, to je polovina průměru, tedy 3 metry. A zadaná výška zdí V rovná se 7,58 metrů. Máme vypočítat obestavěný prostor. Celý objem výklenku V si rozdělíme na dvě části. Objem V1 a V2. Objem V1 bude objem klenby, tedy čtvrtina koule, a objem V2 bude objem válce s podstavou půl kruhu. V1 je jedna čtvrtina objemu koule, zde je objem koule, dosadíme do vzorce, takže jedna čtvrtina krát 4 třetiny krát pi krát. Vypočítali jsme dříve, poloměr R je 3 metry, tedy 3 na třetí, rovná se 28,27 metrů krychlových. V2 je objem válce, který má podstavu půlkruhu, tedy jedna polovina. πr na druhou je podstava válce krát V. Dosadíme jedna polovina krát pi krát R, to jsou 3 metry, na druhou krát výška máme ze zadání, rovná se 107,16 metrů krychlových. Celkový objem V se potom rovná součtu jednotlivých objemů, tedy V1 plus V2. Dosadíme V1 28,27 metrů krychlových plus V2 107,16 metrů krychlových, celkem 135,43 metrů krychlových. Objem výklenku románského kostela je 135,43 metrů krychlových. Obdobně vypočítáme obsah klenby a stěn výklenku. S1 je obsah klenby a S2 obsah stěn výklenku. S1 je tvořena čtvrtinou kulové plochy, tedy jedna čtvrtina, a povrch kulové plochy je 4 πr na druhou. Dosadíme jedna čtvrtina krát 4 π krát r, jsme vypočítali dříve, jsou 3 metry, celkem 28,27 metrů čtverečních.
Obsah S2 je tvořen polovinou pláště válce, tedy jedna polovina krát obsah pláště je 2 πr krát v. Dosadíme 1 polovina krát 2 π krát r jsou 3 metry krát výška je 7,58 metrů ze zadání. Celkem 71,44 metrů čtverečních. Celkový obsah S je potom dán součtem S1 a S2. S1 jsme vypočítali a je 28,27 metrů čtverečních. S2 jsme také vypočítali a je 71,44 metrů čtverečních. Celkem 99,71 metrů čtverečních. Obsah stěn výklenku románského kostela je 99,71 metrů čtverečních.